lidi, já vás vítám u dalšího videa. Chci vám ukázat našeho nového člena rodiny. Jmenuje se Danda, je to masožravka, jak můžete vidět. Proč zrovna Danda? Protože jsme měli ve škole knížku, která se jmenovala Danda, byl úplně stejný druh masožravky. Včera snědla hodně much. Jak můžete tady vidět. Tady máme nový klíčky. Tam mám malinký. Máme to z oby. Tomhle už se skoro otevřela, tamhle ta. Můžete vidět. Mějte se hezky a čau. Dávejte lajky, nezapomeňte odebírat tenhle kanál a čau.